No už je to celkem dost dlouhá doba, co značka Poco debitovala se svým prvním telefonem F1. No a od té doby má za sebou pár úspěšných, ale těch méně úspěšných telefonů. Třeba právě po skvělém X3 Pro před 2 roky přišel dost velký downgrade u loňského X4 Pro 5G. No a tak má ta letošní verze s pořadovým číslem 5 v názvu hodně co napravovat. Asi nemá cenu si nalhávat, že žijeme v době enormně stoupajících nákladů, které se pochopitelně nevyhýbají ani výrobcům mobilních telefonů. Každý z nich se tím pádem snaží popasovat s tím trošičku jinak. Někdo zdraží, někdo použije i další rok stejné součástky v novém kabátku, no a jednu novou featureku potom vydává potom za ohromné zlepšení nového modelu. No u té loňské X4 Pro se podařilo zachovat cenu na úkor přechodu ze staršího vlajkového procesoru na sice novější s podporou 5G, ale výkonově horší a moc se to nesetkalo s úspěchem. No, hod původní myšlenka X3 jako levného a rychlého telefonu, na kterém šlo hrát i ty nejnovější hry na plné detaily, prostě vzala za své. Letošní X5 Pro tento problém částečně napravuje, ale úplně ne tak do vyjetých kolejí X3 Pro a vlastně tak novinku posouvá ještě o nějaký ten kousek do jiné kategorie. Po designové stránce je to pořád to stejné známé žluté Poco z loňska s rovnými hranami, plochým předkem i zadkem s obřím modulem foťáku. Jenom letos se onen modul rozpůlil tady na dva, takový ten samostatný ostrůvek s jednotlivými čočkami, no a ta druhá půlka jenom černý podkres s nápisem Poco na celoplastových zádech, což ale zase snížilo váhu telefonu o 10% na 180 gramů. Rychlá čtečka otisků prstů v bočním žlutém tlačítku nesklame a jen tak jako mimochodem lehce jemně vystupuje z povrchu, aby bylo tlačítko zarovnané současně s přibaleným silikonovým krytem. Abych se ale dostal zpátky k procesoru a oné kategorii. Tím je Snapdragon 778G, který zaznamenal úspěch v nespočtu skvělých telefonů. Byl asi jedním z hlavních motorů úspěchů v takových telefonech jako je Galaxy A52s nebo Xiaomi Mi 11 Lite. No jo, jenže to jsou dneska vlastně 2 roky staré telefony a tak je pochopitelné, že hvězda zářícího procesoru z roku 2021 už tak nějak lehce pohasíná. Pořád jde ovšem o sedmičkovou řadu Snapdragonu, který je asi momentálně nejlepší kombinací v poměru výkonu versus výdrž na jedno nabití, no a proto si konec konců třeba vybral Carl Pei u svého debitujícího Nothing Phoneu. Všechny tyhle telefony ovšem tenkrát byly vybaveny maximálně 4500 baterkou. Dnešní Poco X5 Pro ale ponechalo loňskou 5000 baterku, čím se posouvá právě do kategorie velmi slušného výkonu a skvělé výdrže na jedno nabití. Pokud tedy hledáte telefon s bezproblémovou výdrží nějaké 2 dny, jste u X5 Pro na správné adrese. Jenom u Poca prostě nečekejte ultimátní herní telefon, ale spíš telefon se zaměřením na všestranné použití s velmi dobrou výdrží. Zároveň je Xiaomi jedním z průkopníků rychlého nabíjení a tak navíc najdete v balení i 67W rychlonabíječku, která je schopná za půl hodinky telefon dobít zhruba na nějakých asi 80% kapacity. To je přesně ta doba, za kterou se ráno rychle umyjete a nasnídáte, pokud jste si třeba zapomněli telefon dát večer do nabíječky. No a v rámci výkonu si při běžném použití prostě není na co stěžovat. Všechno od her až po systém běží opravdu jako na drátkách. Snad jednu takovou tu osobní výtku mám v rámci osobních preferencí tradičně k tomu MIUI. Upřímně se přiznám, že designově se mi tak úplně nelíbí, ale zase to je věc preference. Každopádně všechno běží na MIUI 14, postaveném na Androidu 12. Jak už to tradičně bývá, většina novinek té nové nadstavby, která funguje v čínské verzi, v té globální není. Tak si na ně hold budeme muset počkat nejspíš až jako vždycky do nějaké té letní aktualizace. Kde ovšem Poco hodně přidalo je displej a ten je jednoduše na svou cenovku skvělý. Jde o 6,67 palcový AMOLED se 120 Hz obnovací frekvencí, 10-bitovými barvami, podporou HDR10 a Dolby Vision. Dokonce, a to mě musím fakt
říct, že hodně překvapilo, že telefon prošel certifikací Netflixu, takže si na něm bez problému pustíte i filmy právě v HDR-ku. Světelnost potom 500 nitů v základu, jaké fajn, 1000 nitů, ale to důležitější v automatickém jasu na přímém slunečním světle. A to je prostě v téhle cenovce opravdu relativně slušná hodnota. Snad jednu jedinou výtku mám asi k absenci Always On, což by telefon bez problému uměl, kdyby teda poko chtělo. Tohle je škoda, protože displej na to má, baterka je dostatečná a tak jde spíš o to interní rozhodnutí výrobce vzhledem k cenové kategorii telefonu. Současný Always On totiž tady svítí jenom 10 vteřin poté, co na telefon poklepete. Sestava foťáků, ta zůstala z loňského roku. To znamená hlavní 108 megapixelový senzor se světelností 1.9, doplně ještě 8 megapixelový šíro a 2 megapixelový něco, čemu Poco sice říká makro, ale upřímně z dvojnásobného výřezu hlavního foťáku dostanete o pár dní lepší výsledek. Na druhou stranu tyhle 2 megapixelový makra jsou u telefonu stejně vždycky jen tak na ozdobu. Mnohem důležitější je pochopitelně hlavní foťák, který naštěstí nesklamal a podává velmi dobré výsledky. Za denního světla je na fotkách vidět dostatek kontrastu, dynamický rozsah není problém, barevné podání je spíš střízlivější, nic přesaturovaného a ostrost je tak akorát. Je vidět, že Xiaomi alias Poco si na výstupní kvalitě dalo hodně záležet. Pochopitelně večer už to taková hitparáda není, ale pokud není scéna úplně tmavá, tak dostanete pořád hodně slušnou fotku i co se týká ostrosti a dynamického rozsahu. Jenom trošičku škoda, že chybí automatický noční režim a musíte se mezi klasikou a tím nočním režimem ručně přepínat. Širokouhlý senzor, ten už je na tom opoznání hůř a je pravda, že od tohoto senzoru nejde na žádném telefonu čekat zázraky. Stačí trošičku méně ideální scéna s nerovnoměrným osvětlením a fotky mají tendenci k přepalům. U tmavější scény zase naopak se ztrácí ostrost ve stínech. Při večerních fotkách na klasický režim zapomeňte, no a aspoň trochu lepší výstup v rámci tohoto senzoru dostanete z nočního režimu. Teda aspoň trošku ostřejší a světlejší. I tak je ovšem spíš lepší se aspoň teda za mě soustředit na ten hlavní foťák. Selfie fotky 16 megapixelovou kamerkou jsou fajn sice v rámci své kategorie a vlastně ono tady ani žádné extra chyby nenajdete. Pleťovka je věrná, dobře exponovaná a pokud nebudete za sebou mít nějaký výrazný zdroj světla nebo nebudete exponovat proti slunci, tak budou fotky uspokojivé. Kde teda ovšem Poco výrazně zlepšilo je video. Jednak je k dispozici ve 4K30, ale téměř ukázková je stabilizace. Škoda jenom, že má telefon tendenci neustále přeostřovat. Pokud ovšem zamknete expozici, dostanete na svou třídu velmi dobré video s ideálním kontrastem, dynamickým rozsahem a věrnými barvami. Co tedy říct závěrem? Možná to vypadá, že jsem nové Poco X5 Pro místy pro někoho možná až moc kritizoval, ale celkově jsem s tímto přístrojem vlastně vcelku spokojený. Není sice určený přímo pro nejnáročnější hráče, ale když se zamyslíte nad kategoriemi, kde jsem ji chval, tak dostanete i v roce 2023 telefon s velmi obstojným procesorem, skvělou výdrží na jedno nabití, velmi rychlým nabíjením s nabíječkou v balení, na svou kategorii hodně nadstandardním displejem a velmi dobrým hlavním foťákem. Navrch ještě mohu přihodit zase na svou kategorii skvěle hrající dvojici stereoreproduktorů. Možná pro někoho ochranu proti postříkání, infraport pro ovládání domácích spotřebičů, a tak kolem a kolem vlastně máte celkem dobrý telefon. Tak je tu ovšem cena 8,5 tisíce, která bude pro dost lidí hodně limitujícím faktorem, protože je to jenom o tisícovku pod Galaxy A53 se 4letou podporou aktualizací. Jasně, u A53 máte sice jenom konfiguraci 628 oproti tady 8256, ale síla značky Samsung je momentálně enormní a ať už A52s nebo A53 prostě sbírá jeden úspěch za druhým. No a já se obávám, že v rámci cenovky 8,5 tisíce už pro spoustu lidí nebude zas takový problém si onu tisícovku na Samsung připlatit. Síla Poco se tak projeví, jak už to teda tradičně bývá, nejspíš nějaké prodejní akci, až telefon spadne někam, řekněme, k 7 tisícům, protože to je momentálně ta cena, která by mu asi slušila ze všeho nejvíc. Tak jo, díky hrozně moc za sledování, určitě dejte odběr, jestli nechcete, aby vám nějaká další recenze utekla, mějte se krásně a zase čau u dalšího videa.